Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího pohledu na hru Car Mechanic Simulator 2018. Děláme delší série, což znamená, koukáme se na tuhle hru ještě trošku dál. No a dneska začneme hnedka něčím pořádným a krásným, protože tady mám auto, které upřímně řečeno já nemám nejmenšího tucha, kde s tím jezdil. To fakt musel být úplně maximální level offroadu tady tohle. To je absolutně neuvěřitelné, co s tím ten člověk dělal. Fakt jsem ještě neviděl. A to už jsem toho pár viděl, asi tak tři auta. V každém případě, on má poškozený podvozek ve velkém stylu. Když se podíváme do mého inventáře, tak uvidíme spoustu součástek, kterých je úplně ranec, které jsou totálně nám, úplně se nich nemusíme bavit, jo? A teďka si říkám, můžeme koupit nové, definitivně, nebo můžeme upgradenout. A to je přesně to, co uděláme, dámy a pánové, protože já jsem na levelu 4 nebo kolik a to znamená, že si můžeme koupit velký upgrade a to je potřebují prostor upgrade, který rozšíří kapacitu servisu, ne serveru, a přidá diagnostickou dráhu a opravárenský stůl. Takže odemknout. Hotovo, a teďka se podíváme, jak to tady vypadá. O, podívejte se na to. To tady nebylo a teď to tady je. Co znamená, máme tady opravárenský stůl, máme větší kapacitu. Bohužel to vypadá, že pořád máme kapacitu pouze na jedno auto, nebo respektive na dvě. Pokud podíváme se, jestli tady nemáme nějaké zakázky. Co znamená, co má tenhle za problém? Neví. Nevšiml retardéru, zkontroluji přední nápravu, mám pocit, že se něco rozbilo. Hej, to nezní dobře. To nebudu dělat. Vyměnit olej, to je pohoda. Tady máš generálku podvozu, obtížné ovládání, to se mi nechce dělat. V každém případě vyměnit rozvody, to jsme dělali minule, to nebudu dělat. V každém případě zkusíme tohle. On s tím něco udělal. Něco někam s tím jel, jo. A já to teďka nebudu dělat. Takže, co my musíme udělat? Zkusíme opravit věci. To znamená, použijeme tady tuhle věc. A já vím, že tady mám něco. Počkej, spodní rameno nápravy. To jako není s čím pracovat. Počkejte, celé, co já dokážu opravit, no tak to je absolutně zklamání. Proč nedokážu opravit všechny ten bordel, co mám tady v inventáři? Třeba tohle. Prodat, ne, opravit. No tak dámy a pánové, to je ale drastické zklamání, k čemu ten opravárenský stůl mám, když to nejde opravit. Nevadí. Jsem smutný, ale jen tak trošku. Co znamená, právě teďka opravíme tohle auto. Já jsem, měl bych mít nakoupeno většinu, protože když se podíváte na tady tohle auto, já jako to, jsem si říkal, jo, to je dobrá mise, a pak jsem si říkal, aha, tady ještě druhá kategorie, tak se na ní podívám. Prázdno, vole, 300 věcí. Šlak mi málem trefil. V jednom případě to teda zkusíme nainstalovat, to znamená, že on totálně rozdrobil podvozek, takže my mu tady zkusíme namontovat všechny ty věci a uvidíme, co nám chybí a co nám nechybí. V každém případě zrovna zadní příční stabilizátor nemáme, takže budeme nakupovat takhle za chodu. Já jsem většinu věcí nakoupil, ale ne všechno, protože ten seznam je absolutně nesmyslný. Takže zadní příční stabilizátor. A přesně takhle. A on je problém v tom, když neznáte ty žargony, tak to zní jak španělská vesnice. A já upřímně řečeno často, já jdu, jo, chci koupit tohle a tohle. Zapomenu obě dvě věci po cestě, protože neznám. Takže stabilizátor nainstalujeme, máme teda tenhle hezký. Nevím, proč nemůžu opravit ten novější, no to je jedno. V každém případě tady máme příční stabilizátor. Ten taky nemám. Hej, co jsem tady dělal, když jsem nenakupoval. Fakt to nemůžu opravit, není s čím pracovat. Počkej, podíváme se na ty upgrade, jestli mi to neumožní. Co mi to umožní? Takže 50% šance, zadní přístupní měřič, okamžité prověření tří dílů, bla bla bla. Rychlejší kontrola, no já prostě nevím. Stojan. Tady můžu dát motor. A to možná není úplně nejhorší nápad. No jako ne u tohohle auta. Ale tohle. Co jsem to chtěl koupit? No už jsme u toho. Příčný stabilizátor. Nebo ne? Příčný. Nejsem si úplně jistý, jestli to byl. Stabilizátor A. Tohle. Koupím dva, protože většinou bývají dva. Tak. No a tenhle motor teda musím opravit. A musím říct, že tahle hra ze začátku se zdála jako no, tak teďka tady nastu tohle. A ano, je to víceméně o tom. Ale vy se s tím autem hezky seznámíte. Naučíte se, aha, tady má přijít tady tohle, teďka bude tady tohle. A víceméně vám to dá i smysl, což je moc pěkné. Náboj kola. To je v klidu, počkej, pojďme si, jestli náboj kola chceš taky. Příští stabilizátor, náboj kola, náboj zadního kola. Takže on chce, počkej, on chce minimální 77%, tak to je v pohodě. 77% náboj zadního kola. Tady máš tohle, to ti tady nainstaluju. Já fakt nevím, co ten snípek s tím dělal. To je horor. OK, zrychlíme trošku čas. Tak, vypadá to, že tady tenhle zadek už máme. Tady, počkej, tady ještě něco chybí. Tady malá gumová objímka, tuhle tu flákneme. A to by mě. Počkej, ne, to chybí úplně strašně jako velký čus. Aha, zadní rameno nápravy A. Aha. Stejně ho nemůžu opravit. Kruci, ale to mě mrzí. Musím potom podívat, jak to funguje. Já jsem si úplně 100% jistý. Já totiž chci.
To je ono, že já jsem zapomněl, co jsem... jak mluvím? Já tady když chci ukazovat ten postup, koupit novou věc na videu, no to je fantastický nápad. Jenomže ne, když to nefunguje, krucifix. Zadní rámeno nápravy. A tomu tady nainstalujem, to je velký šroub, tímhle přibyli krystaného kříž, se mi zdá. Tak a teďka tady máme ještě spoustu, tady jsou tlumiče, dámy a pánové, já bych byl býval zapomněl na tlumiče, tož, co jsem já za automechanika. Nic moc, automechanik vám řeknu. V každém případě včerejší video, vyvolalo krásné reakce u spousty z vás. Někteří mi dokonce napsali e-maily o tom, jak jsem to věci říkal špatně. Což bylo určitě hezké, určitě pěkné. A já si vždycky vážím, když tyhle videa udělají nějakou takovou reakci. Ložisko zadního tlumiče potřebujeme. Řekl bych, že zadek máme teda hotový, podíváme se, jak jsme na tom, příční stabilizátor opravený a tady máme většinu taky. To znamená, počkej, co tady chybí? Přední tlumič, ložisko náboje, kulový čep, to je skvělé jméno pro nějakou kapelu. Tak a tady zase všechno chybí, protože sakra práce, zase to někdo rozbil. To znamená, kulový čep, ten jsem si zrovna určitě nekoupil. Takže kulový čep, řízení A, v pohodě. Musím si koupit tablet, aby jsem to mohl kupovat. Proč to je hrůza tady tohle? Tady musí být přece efektivnější způsob, než to budu kupovat všechno. To znamená, tady máme přední tlumič a to potřebujeme pružinu. Ložisko předního tlumiče a přední pružina. Aha, moment, jenomže to já nemůžu nainstalovat, i když mám. Takže počkej, já potřebuji ložisko předního tlumiče a pružina. Protože... přední pružina. Protože tyhle věci já tam nemůžu namontovat, protože pružiny jsou kurně nebezpečné, tato bacha. Na to mám tady tohle heblo. A to mi umožní, technicky já to můžu rozebrat tady tohle, protože tady vlastně přední tlumič nefunguje, ta pružina je dobrá. Co znamená tohle, rozebereme. No jen to hezky rozeber, ale opatrně, ať to nevystřelí, já mám z pružin úplně strach. Tak, výborně, vypadá to dobře. Vezmem tuhle věc a teďka to dáme dohromady s tím, že dáme tuhle 100%, počkám, nebudu dát tuhle 100%, zpět, ne, odmítám, složitíli tohle. Potom tu jeho 85% a tu jeho 83%, ano, sestavit tlumič, ono se to tady napne mezi tím, myslím, že animace jsou obráceně, ne, nejsou dobrý, nejsou, je to v pohodě, zase mi tady zvoní další zakázka, já mám zakázek, já nevím, co mám dělat dřív, tak to teda máme a teď to můžeme nainstalovat tady nahoru, protože pružiny, bacha na to lidi, bacha na to, tak to je přímo ono, to tady nainstalujeme obrovskýma šroubama, tak a vypadá to zatím celkem dobře, příští stabilizátor přední, ten určitě nemám, Ačko potřebuju. Chci ten tablet. Počkej, co jsem mu tady namontoval? Já jsem mu tam namontoval ten velký, že jo? To znamená... Ano, kry, kvalita plus 3, no tak to absolutně nepřichází u OOS, když jsem ten svůj starý, hnusný a smradlavý. Nedám ten svůj, můj nový, hezký a voňavý. Náboj předního kola mám, uvidíme, u čeho se zase zasekneme. Ten tablet by se fakt hodil, protože já furt musím chodit k tomu stolu. Ložisko? Mám. Odvětrávaný brzdový kotouč? Mám, možná ještě z minula. Tak a teďka tady máme přední náprava typ C, tu jsem definitivně koupil, to bych si pamatoval, takhle blbej název. Přední náprava typ C, tu budeme potřebovat, protože bez toho ta auta nebude. Přední náprava typ C, těsně vedle, typ C. Ten týpek se teda hodně zaplatí, to vám teda řeknu. Za A mi to trval úplně většinost, než jsem tohle dodělal, a za B jsem musel nakoupit tolik věcí, no to jsem teda úplně zvědavý, kolik mi za to zaplatí. A budeme se pak koukat schválně na peníze. Tak, co ještě chybí? Je to vše? No já tomu nevěřím. Počkej, tak to zkusíme dát dohromady. Dáme mu tady brzdové destičky, dáme mu tady čelisti. Bacha. Čelisti. Ano. Bacha na žraloky tady v tomhle případě. Vítečně. Namontujeme koloslava. Fantastické. Tak a podíváme se teda co. Počkej, můžeme se kouknout. Ještě gumová objímka. A gumová objímka. Ale kde? Počkej, s hodou okolností můžeme udělat tu věc, že se na to podíváme, protože víme... Gumová obínka číslo 1 a gumová obínka číslo 2. Vzadu! Já ti dám vzadu, tady je úplně všecko ready. Teda krom těchto gumových obímek. Ty jsou taky úplně na mraky a ty jsem ani nevymontoval, jo, takhle. No tak to je potom v pořádku. Já jsem se lekl, že zase budu se dělat celé znovu a to by mě asi šlak trefil. Počkej, já možná nějaké gumové obínky mám ještě z minula. Možná. Takže jo, podívejte se na to. Gumový obímek mám ranec, protože těch jsem nakoupil ve slevě spoustu. V Kauflandu normálně, byste nevěřili, já hnedka vedle rohlíku. Tak, to bychom teda měli a vypadá to, že auto je teda ready, což znamená, že my můžeme začít montovat a přesuneme se do finálního kola. A neříkám to jenom proto, že montuju kolo. No to vypadá dobře.
To vypadá dobře, dámy a pánové, vypadá to, že máme příčný stabilizátor, máme a všechno ostatní taky máme. Takže, moment, mám 4900, jo. Splnit, dokončit zakázku, 7200, tyjo, s takovouhle si brzo budeme moct koupit vlastní auto. To by vůbec nebylo od věci. A co ty tady? Ježišmarja, to bude to samé, že jo? Půjdeme na zvedák. Boha, to mi úplně děsí tady tyhle auta. Ok, co s ním je, co máš za problém? Díl neodhalen. Ne, nevšiml jsem si retardéru, to bude úplně to samé. Počkej. Nebudeme ještě věšet hlavu, budeme věšet auto. Tady máme dokonce věci, které bychom neměli dělat. Tak, co jsi udělal? Ježišmarja, on udělal úplně to samé. Odmítnout zakázku. Nemůžu, je to příběhová zakázka. Dobře, takže já vás nebudu tímhle trápit, to udělám sám. Vy se můžete koukat na YouTube Magii, jak to krásně funguje. Ale já musím říct, že do jisté míry je to vážně sranda, protože když se na tím zamyslíte, tak jako my už jsme tohle dělali. Doslova to samé jsem před chvíličkou dělal. Zase nějaký somrák tady projel retardéry a nevšim si. A my odvrtáváme jak zubař prostě ty špatné díly. A za A víme jak, a za B necháváme jenom pouze to čisté. A to funguje zajímavým způsobem, hezkým způsobem, že my vážně se postupujeme do takového bodu, že ano, teďka vím. No jak jsi při projíždění retardéru teda rozbil chladič před, no tak tomu teda nerozumím. V každém případě předek máme teda odvrtaný, myslím, že když se podíváme, tak značná část by měla být ano vidět. A máme tady ještě dva díly, což je fajn, protože to se netýká zadních kol, protože do těch by se mi úplně nechtělo, nebo myslím, že se to netýká zadních kol, pane bože, doufám. To zjistíme velmi jednoduše, stáhneme to dolů. A teďka myslím, že to se jde dolů, což je víceméně právě teďka to zkusím. Jak? Já dělám, že nejsem pracovat, mám miliardu rozbitých věcí. Tak, já se podívám na to chlazení, jestli to je opravdu tady ten větrák a chladič, jestli to je ta rozbitá součástka, což definitivně vypadá, že ano. A otázka zní, máme všechno? Výborně, máme všechno. Dámy a pánové, jdeme nakupovat. A já jsem vážně ohromen, jak už teďka, když to dělám podruhé, tak vážně vím, co mám dělat. I když samozřejmě autem rozumím úplně neuvěřitelným způsobem, ale teďka prostě jsem věděl, že musím koupit přední pružinu, musím koupit tohle, tamto. A to je strašně fajn, teďka mám opravený tuhle záležitost, takže vím, že to můžu klidně dát nahoru, protože to nebudu potřebovat. Mezitím si tady vezmu pružinku. No není to nádhera, dámy a pánové, já si myslím, že je. Tak počkej, já potřebuji rozebrat ještě tohle. Přední tlumič a ložisko předního tlumiče nefunguje, to znamená tohle ještě rozebereme. Mezitím si můžeme ještě, no počkej, já to udělám. Teoreticky vlastně já to můžu nainstalovat už rovnou, protože ten přední tlumič jsme si, to je ten nový, výborně, no prostě krása. Je to takový, ze začátku si to zdá úplně, mám dělat zase to samé, já to rozbiju tuhle hru, ale když to děláte po druhé, to už fakt víte, do čeho jdete a je to mnohem snazší. Takže to vypadá, že jsme to opět zvládli, Sterak to opět dokázal nějakým zádným způsobem, jsme opravili auto, naštěstí i úplný amatér by tohle zvládl, ale skvěle je na tom to, že ze začátku tomu vůbec nerozumíte, vůbec si nevíte, která bije, netušíte, co je to přední stabilizátor typu C a tak dále, postupně se dostáváte dál a dál a já už tomu začínám trošku rozumět. To znamená, brzdový kotouč plásneme sem, ten známe, potom by to chtělo ložisko. To dáme tady a do toho namontujeme přední nápravu typ C, kterou jsem si samozřejmě nekoupil. Takže si koupíme ještě rychle přední nápravu C a pak už máme víceméně přední náprava C. Přesně tak. A de facto máme hotovo, tady tohle peklo. Tyhle příběhovou misi, kterou jsme teda dělali, kterou jsme teda nedělali zase takovým složitým způsobem jako dříve, protože já jsem předtím úplně hledal, kde je problém, rozmontoval jsem celý motor, a ono to bylo ve filtru úplně někde mimo. Takové trošičku smutné zjištění, abych se přiznal. V každém případě, my máme tady hotovo, a to znamená jednu věc, a to znamená, že původně mi ten řidič říkal, já jsem to trošku to, nedá se to řídit. Říkal, že se to nedá řídit. A to já mu rozumím, to já jako chápu, určitě ví, o co jde. Ale teďka my můžeme udělat jednu věc, a to je otestovat, zdali už to řídit jde. Protože v téhle hře můžete to auto, které vydáte dohromady, vzít na testovací trať. A dámy a pánové, věřte mi nebo ne, zkontrolujeme, jestli teda máme všechno. Vypadá to, že máme, výborně. Takže my teďka uděláme tu věc, že z tohle auto vezmeme na testovací trať. No a tady máme hnedka několik úkolů, které můžeme splnit. A můžeme se otestovat, jak se teda řídí, což znamená akcelerace, když se teda projedeme. A dokonce to vypadá hezky, dokonce to řadí, podívejte se na to, dámy a pánové, můžeme se přesunout do interiéru, aby to bylo trošičku zábavnější. A teďka musíme udělat tady
obíčku, no tak to je teda super, že jsem mu to rozflákal, naštěstí tady nedostanete poškození. No důležité je, že jakmile splníte tenhle seznam, tak by vám mělo být jasné, co je s tím autem. No v tenhle moment mě je celkem jasná jedna věc a to je to, že to auto jede dobře. Znamená, zatáčení je v pohodě, nemá to žádný problém, teďka otestujeme tady tohle tlumiče, jestli jsou v pohodě, zdá se, že jsou. No a teďka poslední fáze a to je brzdy. Znamená, že to projedeme přímo tady, dokonce se to hezky naklání to auto, když jedeme, co znamená, že Adam tlumiče teda nemají zas tak velký problém. A přímo tady je teda brzdění, takže my zabrzdíme. A vypadá to, že to teda funguje fantasticky. Takže všechno v pořádku, teda když pomineme to, že hra mi před chviličkou úplně totálně spadla, byl se na 15 minut zaseknutý. Máme teda hotovo, co znamená stav vozu s kontrolem, všecko v pohodě, dokončíme zakázku a je to hotovo. Dámy a pánové, já vám mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám Car Mechanic Simulator 2018 líbí stejně jako mě. Pokud máte zájem o další videa, tak se určitě můžeme podívat, ale musíte projevit nějaký ten zájem. Takže chci vidět nějaké krásné komentáře a případně reakce. Chlapci a děvčata, děkuji mockrát, mějte se krásně a doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.